team has destroyed an inhibitor. Ale proč nepůjši, jo? Push to fucking go! Jebky skurvený, jak to vede! Proč nepůjšovali? Co ti jebe? Bože, prostě, Víš, jak já vidím? Teďka v Robloxu, OK, tam je prostě GTA San Andreas mod. Já budu předtím soudat ten sluce. Pane, proč jsi ho zabil? A já budu dám replay týhle hry a on pod mě ještě propuštěn. Fakt, kámo, 3 sáti budu, že to tak bude. Samozřejmě ne v reality, OK, in game.